Když se řekne orel, většině z nás se okamžitě vybaví slova jako judo, kuželky, jednoduše sport. Židlochovická orlovna však také poskytuje prostor pro kulturní a společenské akce. V restauraci Za komínem proběhla už řada hudebních pořadů. V prvním poschodí se vedle bowlingových drah postupně vyprofilovala příjemně industriální galerie, kde v závěru roku probíhala výstava fotografií zásahu místního hasičského sboru. Protože hasiči jsou tady jedni z nejaktivnějších skupin ve městě. Zapojují se do všeho, nejenom do svých aktivit, ale do celého veřejného dění, takže určitě jim patří poděkování. Galerie zahájila činnost v roce 2011. Za tu dobu byly vystavovány nejen fotografie, ale také různé unikátní sběratelské kousky, jako například obaly od čokolád. Výstava Hasiči před objektivem byla v uplynulém roce už třetí v pořadí. Fotky je průřez několika let, jsou to fotky, které jsou staré 14 dní, jsou to fotky, které jsou staré třeba 2-3 roky. Vesměs z 90% jsou to reálné zásahy, které hasiči tady v blízkém okolí absolvovali, a ten zbytek je naše odborná příprava, znamená nějaký výcvik, školení, to, co ti hasiči musí vůbec udělat pro to, aby mohli být hasiči a jednak aby mohli pomáhat lidem tak, jak mají. Jenom v posledním roce se v galerii představila autorskými reprodukcemi mladá výtvarnice Martina Vrbská. Výročí osvobození města byla v dubnu slavnostně otevřena výstava uznávaného fotografa Jovana Dezorta pod názvem Doma v Židlochovicích. Jak dalece jste tady doma v Židlochovicích? Žiju v Praze po vojně, protože jsem dostal zaměstnání docela, které se mě líbilo a zajímalo. No a do Židlochovice jezdím velice rád, protože jsem tady vlastně vyrůstal, že? A prožil jsem tady spoustu krásných chvil. Jovan Dezort je držitelem řady cen. Mezi jinými mu patří například zlatá pečeť udělená na World Press v Hágu v roce 1970. Je osobností české fotografie za rok 2014. Každá z autorových fotografií na výstavě pořádané k 70. výročí osvobození města v sobě i po mnoha letech ukrývá velmi živé vzpomínky. A tady vidíte, že tady se zametají střepy a tady ještě moje maminka, tatínek. A tady se mi stala taková věc, že jsem měl málo vývojky, já jsem samozřejmě si vyvolával filmy sám a pan Menší, který tady měl ateliér, tak mě vždycky nějak dal chemikálie nebo něco takového a já jsem měl málo vývojky. A tady vidíte, že jsem měl překrytý film. Výstava Hasiči před objektivem, která uzavřela rok 2015, představila celkem na 26 fotografiích náročnou práci žilochovických hasičů. Jsme tři dobrovolní hasiči, tři bráši ze 4 jsou u hasičů, takže všichni od 18 let, což je u mě už nějakých 5 let, u bráchy 6. Ze kdy ta fotka je a odkud je? Je to fotka, tuším, tak 3 roky stará a je to právě tady z toho požáru toho kamionu na dálnici D2. Říkáš, že je to 3 roky zpátky a přesto si to pamatuješ, jak je to možný? Jsou nějaký momenty, kdy si člověk prostě pamatuje a ty zásahy, když vidí na fotkách, tak si zpětně vybaví, jaký to byly momenty. Správce galerie Orlovna, Bibina Janebová, s úmyslem připomenout tuto pro každou obec a město nepostradatelnou oblast, oslovila náčelníka žilochovických hasičů inženýra Petra Svobodu a společně připravili ukázku záchranářských zásahů. Ke každé mám osobní vztah, protože skoro u každé té fotky jsem byl, prožíval jsem ten zásah, ale vypíchl bych to, že na těch fotkách je konečně vidět ta lidskost, že ti hasiči nejsou helma, kabát, dýchací přístroj, ale je opravdu schovaný člověk, který má svoje emoce, prožitky, fyzično a to je právě na těch fotkách na některých vidět. Ty jsi přišla na výstavu, proč dneska? Protože máma jsem chtěla jít se kouknout na tu výstavu hasičů. A ty jsi řekla hasič, víš vůbec, kdo to je hasič a co dělá? Haší vodu, když někdo někomu hoří dům. A prohlídla jsi z fotky, jak se ti líbily? Hodně se mi líbily.
Co tam bylo zajímavého pro tebe? Hasičský auto a hasič. Ještě do konce února se mohou návštěvníci seznámit s fotografiemi z prostředí natáčení filmu Četnické humoresky autora Jana Žáka. Výstava je přístupná denně mezi 10. a 22. hodinou. Srdečně zveme.